všichni, máme tu první díl zákulisí knihy, ve kterém bych vám chtěla zodpovědět na otázku, jak začít psát a ukázat vám, jak to bylo nebo nebylo v mém případě. Tuto otázku slýchávám hodně často a to hlavně v jedné skupince na sociální síti, kterou vřele doporučuji a tímto zdravím do skupiny Odstartujte svoji knihu. Popravdě ale nedokážu říci, co vede k otázce, jak začít psát. Možná je to touha stát se na chvíli někým jiným, možná je to touha po dobrodružství, anebo jen potřeba sdělit ostatním svůj vlastní příběh. U mě to bylo právě tou touhou po něčem víc. I když jsem měla krásné a pestré dětství, pořád mi tam chyběla špetička, kouzla, dobrodružství, tajemství a proto jsem se uchýlila k psaní pohádek a různých fantasy příběhů. No ale abych přímo zodpověděla na otázku, jak začít psát, řeknu pouze toto. Prostě začni. Nic víc, nic míň. Je to vážně jednoduché. Vezmi tušku, papír, sedni k počítači a začni psát. Je jedno úplně o čem, je jedno jak, je jedno jestli to bude dávat hlavu a patu, protože předpokládám, že nepíšeš z toho důvodu, abys okamžitě vydal bestseller a stál se slavným spisovatelem, ale píšeš proto, že tě to baví. Tedy alespoň by to takhle mělo být. Dám příklad třeba ve sportu, protože člověk, když začne sportovat, tak taky hned nechce vyhrát olympiádu, ale sportuje, protože ho to baví, nebo protože se chce v něčem zdokonalit, postupně zvedá ty svoje příčky, ty svoje cíle a až po nějakém čase dojde třeba na start olympiády. Ale všechno má svůj čas. A tak by to mělo být i u psaní, prostě psát, protože vás to baví. Samozřejmě neříkám, že to takhle platí u všech. Mluvím jenom z vlastní zkušenosti a o tom, jak to bylo v mém případě. Já jsem začala psát, když jsem byla hodně malá, bez jakéhokoliv cíle. Mojí jedinou motivací bylo stát se na chvíli někým kouzelným, výjimečným a trošku popustit uzdu fantazii. Vlastně ani Freja, moje první vydaná kniha, nebyla psána s cílem vydání. Mě to prostě bavilo a hrozně jsem se těšila na to, až ožiju ten příběh, který se mi tvořil v hlavě. A v podstatě to nebyla ani moje úplně první kniha, bylo jich před Frejou spousta a já vám teď některé z nich ukážu. Tak, mám tady pěknou sbírku. Je jich opravdu hodně. Jsou to jenom takové papíry popsané ze všech stran. Akorát mě hrozně mrzí, že jsem si u těch zápisků nepsala roky napsání, protože by to mohlo být velmi zajímavé to pak poskládat za sebou a já už si to v podstatě nepamatuju, v kterém věku jsem to vůbec napsala. No určitě první, ale jsem napsala tady tyto tři. Dokonce tady ta je zalaminovaná, vytištěná na tvrdém papíře, to byla moje taková vydaná kniha. A jmenuje se Šachová královna. Vlastně si vůbec nepamatuju, o čem to je, ale mám takový pocit, že to bude o tom, jak vznikla hra šachy. Kousek jsem si přečetla a zjistila jsem, že je to o šachové královně, šachovém králi, kteří se snaží vymyslet nějakou hru k přivítání jara, což je i aktuální situace venku. A královna pak přišla s nápadem šachů, ještě se to samozřejmě nemenovalo šachy, a vysvětluje různá pravidla, společně vymýšlejí, jak co bude. Každopádně styl psaní je velmi vtipný a doufám, že si to už nikdy nepřečte. No, pak tu mám další knížku, která se jmenuje Královna přírody, Tereza Slaníková, tak jsem se jmenovala původně. Tohle je o dívce z města, která se nastěhovala na kopeček v přírodě a zjistila, že rozumí zvířatům, stromům, rostlinám a zjistila taky, že se stala jejich královnou. Ale jaká tam byla skutečná zápletka, to už fakt nevím. No každopádně to má nějaké určitě poučení, že z městské holky se stala šikovná holčina milující přírodu. Tak, pak tu máme tady tohle poznámkový blok, taky popsaný. Tohle vůbec nevím, o čem je. Vím jen, že to byla éra, kdy jel v televizi seriál Nekonečný příběh a bude to něco na ten způsob. Je tady dokonce, že 13letá spisovatelka psala knihu, takže mi bylo asi 13 a ta kniha se jmenuje Nekonečný svět čarodějnictva, příšerný název. Tady pro tuhle knihu hledala jména mezi hvězdami, mezi souhvězdím, v planetách a podobné. Všechno se odehrávalo asi ve vesmíru nebo ve hvězdách. Moje veledílo však byla čarodějka, což mám tady popsáno. Pak třeba tady.
No prostě strašně moc. Čarodějka měla strašně moc podob. Tady mám dokonce i kresbičku. Hrozná kresbička, stydím se. A napsaný hlavně rok napsání. A to je 2004. Jediné, co vím o tady té mojí čarodějce, je to, že byla hodně motivovaná, hodně Harry Potterem. Přišla éra Harry Pottera a já jsem chtěla napsat něco stejně bombového. Vím, že jsem tam měla nějakou školu, čar a kouzel, vím, že tam byly 4 koleje, sbírali body, jen byla jiná zápletka, jiné postavy a tak, ale pořád se to podobalo Harry Potterovi. Tady mám dokonce druhý díl čarodějky, Černý pentagram, autor Tereza Slaníková 2005-2006, už jsem asi dostala rozum, tak jsem tam psala ty roky. Jo, všechno je to na takových listech papíru. Prostě nevím, proč jsem psala na listy a ne do sešitu. No a tady máme poslední tady z mých ukázek. Krásné kočičky. Taky se to jmenuje Čarodějka, ale už to získalo nový kabát, už to nebylo na motivy Harryho Pottera. Dokonce jsem zjistila, že se tam objevuje Jack, který je i hlavní postavou mého románu Freya. A v té nové Čarodějce je Jack v podstatě úplně stejný, jak Jack Black z Frey. Tam se asi zrodila myšlenka na Jacka Blacka. Tato nová verze Čarodějky je psaná červeně, vůbec nevím proč, i modře, ale převážně červená tam je. A popravdě vůbec nevím, o čem je. Jenže tam byl ten Jack. Tuto čarodějku jsem si dokonce i tiskla a mám v počítači uloženou i její obálku, takže to už byla taková ta moje vize, že aha, vydám knihu. No a dalších spoustu knih mám uloženo v počítači, tam už naštěstí se to nějak datuje. Když jsem si projížděla tu historii, tak každý rok jsem napsala něco jinačího, většinou ale už v těch pozdějších letech se to drželo jednoho hlavního tématu a to byla právě Freya. Freya původně byla upírka, která nevěděla, co se s ní děje, samozřejmě našel jiný upír, snažil se jí to naučit, jak to všecko funguje, zamilovali se a konec. Pak jsem dokonce zjistila, že Freju mám v jedných zápiscích, kde Freya figuruje jako královna nebo princezna, která se má stát královnou, ale moc se jí to nelíbí. To si vůbec nepamatuju, o čem bylo, vím jenom, že jsem tam na to narazila. No a tohle všechno mě dovedlo právě k tomuto poslednímu dílu. Základní myšlenku jsem pořád nosila v hlavě, stále ji rozvíjela, snažila se ji zapasovat do různých dějů, do různých knih, příběhů, ale pořád se mi to nějak nelíbilo. Tak nastala škola, gympl, vysoká a já jsem vůbec neměla už pomyšlení na nějaké psaní, ale Freya se mi stále rozvíjela v té hlavě, stále se mnou byla, když jsem usínala, myslela jsem na to, kam její osud povedu, až už toho bylo opravdu hodně a já jsem si sedla a sepsala to všechno. No a až v úplném závěru přišla myšlenka, že by se Freya mohla vydat. Takže vidíte, že se vůbec nemusíte bát toho psát. Ukázala jsem vám, že jsem napsala toho spousty, než jsem vůbec vydala knihu. Ta spousta se vůbec nedá číst, doufám, že ji nikdo nepřečte. A jestli ano, tak to bude opravdu materiál na komedii století. Ale i tak jsem na to pyšná, i tak to budu stále mít schované u sebe, protože tohle všechno, tyhle popsané papíry mě dovedly až k mé vysněné knize. Tak doufám, že jste si z tohoto dílu něco vzali, hlavně vy, co se ptáte na otázku, jak začít psát. Sami vidíte, že to není nic těžkého, že vás to jenom posune dál a bude vás to hlavně bavit. Vy ostatní jste se aspoň dozvěděli, jak vznikla Freya. Doufám, že jste se pobavili nad mými výmysly a výtvory a já se budu těšit u dalšího dílu. Takže sledujte, sdílejte a bavte se. Čau, čau, pac a pusu!